Lidi, omlouváme se za ty černé rámečky, ale jsou to oznámení a my nepotřebujeme, abyste je viděli. Užívejte si video. To je prdel toto. Ahoj. Ty vole, co to je do prdele? Ahoj. Tak to, koukej, to jsem pro tebe stvořil, to je číča, to se bude hodit do bordelu. Brr. Ty vole, to brutálně, ale To je nádhera, že? ale úžasný, ty vole. Ty vole, kidouš. To je uřvaný. Máš hračku. A tady máš helmu. Udu se. Já přesně, jdi do prdele. Kde je? Kde je ten pičus? Tak, šup, tisíčko. Tak a máme ho, tady je můj. Ne, ty zlobivče. Máme, Už je tady. No pičo, kde se flákáš, ty vole? Ty vole, dělej, dej mi to, zmrdá. Jo, mám to tady. Ty vole, ty jsi Prosím tě, debil. ty kamarády. Dej mi to, zmrdá. Mám to pro tebe, koukej na toho Rostomilouška. Prosím mě, nech ho být, pojď sem. No vidíš, jak je Rostomiloj. Tady ho máš. To já jsem mě to ukouše koule, tak tě zabiju. Měj se. Jakže, nazdar. Papa. Jo, co to je? To je pičus, ještě pelicha. Tak. Jej, kde se to voláš? Nazdar. Čo? Oh, promiň. Kamu, ani trochu ti to neodpouštím, ty vole, teď mě doneseš more pytel piráň. Tak koukej se na něj. To a co to je? Koukej. Kamo, co to je za sračku? Děje co tam moje dělá? Co to je? Jupí, to je super, to dones. Vidíš, proč se udělat něco takového, ty debile? Ale můžeš to odníst? No dělej, aspoň plat za to dostanu, ty vole. Ne. Au. Nic nedostaneš. No. No nazdar, zmrde. Co jsi mi donesl teďka? Vidíš? Jsi normální? Au. Či to Ty nemůže debile. Bude, prosím tě, chudák. Ty vole. Ahoj. Pane bože, to co je? Jsem si Vypadáš- koupil nový haircut, more. Co děláš? To bylo jen tak, tady máš nějaký ty. Já tě mám tu rád, chlapče. Mám to jít pro tebe. Ty vole, co to je? To je žralok, ty debile. To jsou rostomilí. Ty vole, co to je? No, žralok. Jdi zabiju asi. No kam Budem. letíš, halo? Počkej, ty smrd. Ty Ne, jsi špičus. budem. Ahoj, tak pojď. Podvádím tě, co jsem ti neřekl? Jsem nasranej. Všichni to sledujte, všichni to víte. Jsem nasranej na to, na něho. A taky. Tady to máš, Jej, more, díkac. Taky jsem. Co to je? Co je? To je moje péro, to nepoznáš. Počkej, ty jsi tady? Hej, to, že já jsem tě označila za divku. Ty divku. Cože? Dívej, čum jo. Jsem se přišel s tebou poprat. Ne, přišel jsem se s tebou more poprat. Vzal jsem si more brnění. Teď tam mám něco speciálního, koukej se na to. Vidíš? Ty more, co to je? To je To more. je uhoř, ty debile, nechodil si hodin při Europisu, vidíš, jak je hezký. Pojď. Chcípni, zmrde. Jo, a ty mám pro tebe jednu šlapku.